Městská policie Praha. Dobrý den, dobrý večer, prosím vás. Já mám před schodem nějakého blázna z kostelu a furt se mi tady dobývá. Mám obavu, že mi tady rozbije dveře. Můžete mi se někoho poslat? A tam je muž venku a nějakou kosku nebo já jsem Venku nerozuměla. kostel, tady před, chce mi tady rozbít dveře, nebo já nevím, furt se něčeho bojí a řve tady štělně, že se něčeho bojí jako amor nebo blázen, prostě nevím. Dobře, posílám. Já Petalova, ty tam má prostě někdo bouchat do výlohy nebo se dostat do toho objektu, a nevím, co tam je. Matýskou pošel státí do té opletalky, čím prosím tě, je to nějaký magazín se šutrem. A vyrožuji, že to tady rozmátí, pokud nezavoláme státní policii. Polož to na zem. Polož to na zem, dělej. Polož to. Polož ten kámen na zem. Вы не поверите. A vyřešíme ten problém. Вот пусть вот рядом будет все. Я все знаю уже. Polož ten kámen, prosím, na zem. Co je za problém? Jaký máš problém? Я хочу Амор, чтобы был сюда. Амор. Proč? Амор. V klidu, uklidni se. Nic se ne... Нет. Nechceš zavolat nějakou pomoc, záchranku, sanitku? Jménem zákona tě vyzývám, polož ten kámen. Ty mám prázdné ruky, dívej. Ty máš kamen, já nemám nic. Я отсюда, пожалуйста. Я сброс. Jakmile to rozbilo, tak já po něm skočím. No. Položte ten kámen. Ten kámen na zem. Strana 30, matky, švaty, pouta, krát bouchnul do dveří, pak šel po nás s tou dlažím kostrou. Prostě zaútočil a měl jí v ruce. Tak nám rovnou pošli státní se na místo. Jasně, a on ji teda po vás hodil, jo? Nebo jí měl v ruce a napřáhl ruce. Ten frér, co teda na ty naše kuky zaútočil, tak rozbil 2 výlohy. Jo, je to Hybernská 30 a Hybernská 32. Jo, díky.